Máme 7:31 ráno, je 7.6.2016 a za chviličku se pokusím udělat první takový výkrok směrem k tomu plánovanému přechodu republiky. A to tak, že dneska půjdu z Bohumína do Opavy. Ono se to trošku zkomplikovalo, protože jsem se včera trošku cáknul, jo? Takže mám teďka mírnou kocvinu, takže popiju nějaký vyprošťováky a tak. Není to úplně komfortní, protože předpokládám, že během dne bude docela slušný vedro a docela jako mě dost bolí hlava, jo. No ale jako nějak to zvládnout budu muset, prostě nedá se nic dělat, rušit to nebudu, přesouvat to nebudu. No a teďka jen co o plánu cesty. Já nevím, pravděpodobně většina z vás nezná moc dobře Bohumínsko, ale je to kus země, kde pokud se chcete dostat z bodu A do bodu B, tak musíte jít skrz Polsko a to si jako nedělám srandu. Takže jo, půjdu z Nového Bohumína do Starého Bohumína, kde se napojím na hraniční přechod. Odtamtud vlastně přijdu do Chalupek, ty už jsou na polské straně, těma půjdu nějakou asi hodinu, než dojdu do Šileřovic, to už je zase na české straně. Odtamtud do Darkoviček a potom následuje taková hitparáda českých prdelí, co jsou Darkovičky, Kozmice, Dolní Benešov, Zábřeh, Kouty. Potom se dostávám do známějšího města, což jsou Kravaře, a potom už mi čekají jenom Velké a Malé Hoštice a nakonec bych přes Opavské Kateřinky měl dojít až na nádraží do Opavy, na Opava Východ, do tamtud už vlakem domů. Celé to dělá suma sumárum asi 36,5 kiláku, mělo by to vyjít, jsem počítal, na zhruba 10 hodin i s pauzami, ale ten čas se může dost lišit v závislosti na tom, jak moc budu třeba zhnilý, jak často si budu dávat pauzy. Dneska nám počasí docela přeje, to znamená, že bude pravděpodobně dost vedro a v Dolním Benešově podle mapy nějaký jezírko, kde bychom se možná mohli cáknout, tak uvidíme. Každopádně na cestu vyrážíme 2 nakonec a beru si sebou všechny věci, které bych si vzal normálně i na ten přechod, to znamená, že tam mám, kromě samozřejmě jídla, pití, tak tam mám svoje spaní, což je hamak, přes který v případě nějakého jako horšího počasí natahuji dlouhou celtu. Potom mám nějaké nepromokové oblečení a spousta dalších jako blbostí, tím vás asi úplně zatěžovat nebudu. No, důležitý je, že tady tenhle vlog točím primárně z toho důvodu, že hodně lidí, hodně mých přátel je velice skeptických k tomu, že se taková trasa dá ujít, nebo spíš, abych to upřesnil, že jsem já schopný tu trasu ujít a jako možná mají přátelé pravdu, jo, ale já určitě se to nedozvím jinak, než tak, že to vyzkouším a nezůstanu sedět doma a ani to neskusím, jo. Takže tohle by bylo pro úvod všechno a další vlogy už budou na cestě, tak mi držte palce. Tak, teď jsem došel teprve na hranice Česka s Polskem na Odře. Asi jste si mohli všimnout, že nakonec teda jdu sám úplně. To je můj kolega, se kterým jsem měl jít, který se mnou vlastně včera i trošku jako popíjel, tak asi to vyzevlil, volal jsem mu, ale neodpovídal. No každopádně jsem tady, tak pokračuji v cestě. O kurva! O kurwa! O kurwa! O kurwa! No tak samozřejmě se muselo stát to, že přijdu k hraničnímu přechodu, k železničnímu přejezdu
a ten se zavře prostě. Jo, zavře se prostě, nic tady nejede. Přejezd je dlouhý jak svině, nedá se s tím nic dělat. Jeden pán se na to vykašlal, přeběhl to, v půlce se na to vykašlal, už prostě jenom šel. A bylo to úplně jedno. A prostě teď tu stojím, no a nic nejde prostě. Jo. O kurva. O kurva. Tak zvyčajně? Tak asi může mít, no. Poláci musí mít neuvěřitelně nudný život, tohle to jako nechápu. Neuvěřitelná věc se stala. Cházím z ničeho nic úplně domů. Tak, už jsem zase v Česku. Už to jako snad bude jenom lepší. Polsko byla jedna velká nuda, teda bych byl přesnější, tak bizar střídal nudu a naopak. No a teďka už jenom, kolik to tak může být, budu mít za sebou podle mě takových třeba 6 kilometrů, tak už jenom 30 a mám to. Takže asi tak. Tak, právě vstupuji do Šileřovic, což je super. A důležitější je, že jsem v okrese Opava. A to je víceméně to místo, kam se snažím dojít. Tak, připouštím, že tohle asi není úplně jakoby nejlepší místo na nějaký vstup, protože stojím uprostřed nějaké úplně lesní silnice. Má to výhodu v tom, že teda nejdu na slunku, ale proč jsem se tady teďka zastavil? Jednak kvůli tomu, abych se napil, ale to je fuk, ale hlavně kvůli tomu, že jsem překonal neuvěřitelných 10 000 kroků, prostě podle mě za docela krátkou dobu. Nevím sice vůbec, kolik je hodin, nechci se dívat na telefon, abych se nedeprimoval, jestli nejdu pomalu nebo rychle. No, každopádně opustil jsem zrovna Šileřovice, vypadá to, že jdu asi celou dobu dobře na ty dárkovičky, měl bych tam být, nevím, tak třeba za hodinu a půl nějaké chůze, prostě volným krokem. Tak doufám, že se nestratil, nedojdu někam do Markratovic, nebo jak se ta prdel jmenuje. Tak zatím. No, už jsem na cestě sem na Hlučín, to znamená, že bych zanedlouho měl vlézt do Dárkoviček. Je tady docela krásně, ale největší psycho je, že prostě si takhle jdu a najednou prostě z ničeho nic prostě tank, jo. Takže se trošku cítím, jako kdybych šel po Ukrajině a úplně z ničeho nic vstoupil na Krym třeba. No, mluvě o Krymu, docela bych si dal ice cream, ale stánek tu asi nikde není. V sečtu jsou nějací turisté. Budu se muset pravděpodobně smířit s tím, že si budu muset počkat až do nějaké civilizace. Zároveň s tím si budu muset asi trošku jako pošefit s botama, protože z těch sandálů, které jsou mimochodem strašně super, jako, ale fakt nekecám, tak mě se trošku odírá pata, takže budu muset buď si to přelepit na náplasti, jsem vybavený, takže v pohodě, anebo to vyměnit prostě ty sandále za tenisky, ale do toho se mi upřímně moc nechce jít, protože je fakt teplo a v tuhle chvíli prostě volit uzavřenou obuv se mi jako moc nechce, no. A kdo ví, jestli bych si tím vůbec pomohl, takže nevím. Každopádně příroda je tady vážně jako krásná. Kam oko pohledne, tak tam je nějaké pole. Obyčejně jako úplně fanda těch
dlouhých lánů jako nejsem, ale tady mi to z nějakého důvodu vůbec nevadí. Jestli mě tady už štve jakoby něco, tak jsou to ty, že prostě fakt jdu po takové dopravní tepně, až mi připadá. Těch aut je tady fakt dost. Ještě ti lidi jezdí fakt jak šílenci. Ty osobní auta ještě ne, ale kamiony to kolem mě vezmou na půl metru, vůbec je nezajímám. Kolikrát mě to málem zhodilo do škarpy, ta tlaková vlna, ale jako jo. No tak teď jsem oficiálně došel do Dárkoviček, což potvrzuje tady ta tabule. Teďka jsem na cestě někde do centra tady těch Dárkoviček s tím, že odtamtud se napojím někde na Kozmice. Vůbec nevím, jestli jsem už třeba v polovině cesty nebo tak, jo, to těžko říct. Jako mám sebou nějaké mapy a že by se mi teďka chtěl trávit čas tím, že to budu nějak všechno propočítávat, jak dlouho jdu a kolik jsem kilometrů šel a tak. Ne, já jsem si schválně ani do plánu cesty nepsal k těm úsekům, kolik to je kilometrů, protože jednak jsem byl jako zhnilý to různě jako řešit. A za druhé si myslím, že to bude příjemné překvapení, třeba potom zjistit, že najednou mám v sobě 25 kiláků, ani o tom nevím, jo. Takže tak. No a napiju se a jdu dál. Takže právě vcházím do Kozmic, což pro mě znamená jednu věc. Asi bych si měl na chvíličku zastavit, protože teď přece vidím nějaké rozcestí a úplně nechci zabloudit, podobně jako v Dárkovičkách, kde jsem chviličku bloudil. Co chci říct? Teďka jsem před chvíličkou procházel kolem nějaké cyklomapy, něco takového. Díval jsem se na tu vzdálenost, kterou jsem ušel ze Šileřovic tady do těch Kozmic. Já nevím, těžko říct, jak prostě, kolik to bylo kilometrů třeba, nebo jak dlouho jsem šel. Ale myslím si, že ten úsek, byť prostě mi subjektivně přišel, že jsem ho šel jako docela dlouho, tak jsem ho zkrátka zvládl, jo. A teďka z těch Kozmic do Kateřinek, které jsou už v Opavě, je to asi dvojnásobná trasa jako právě z těch Šilek do Kozmic, takže prostě podle mě se to jako ujít dá, no. Teďka tady v Kozmicích budu hledat nějakou knajpku, kde na chviličku zakotvím, dám si nějakou kofulu nebo něco, sednu si nad mapou, s ním nějaké ořechy a půjdu dál, no, ale vidím to na první nějakou jako pauzičku, že chviličku fakt spočnout, podívat se na ty nohy třeba a budu pokračovat dál. Ve zkratce, skurvené mapy CZ mě berou cestou prostě po úplně nejvíc silnici, která no, jezdí po ní hodně aut, chtěl jsem být chytrý a nenašel jsem to správné slovo, takže nemůžu dělat moc často vstupy, spíš žádné. Každopádně Dolní Benešov mě přivítal, teď tady jede nějaká paní, zase na mě kouká. Přivítal mě Dolní Benešov asi nejmodernějším kravínem, který jako jsem v životě viděl. Nevím, jestli jde vidět. No a už jsem u těch vodních ploch, ale ty teda vypadají jako strašně špatně, jo. Jedna kolem které zrovna jdu, je úplně u cesty prostě, kde jezdí těch milion aut, takže je špinavé jak prdel, to fakt jako na koupání není. A no uvidím, co ty další, no, tož v té předchozí vesnici, už ani nevím, jak se jmenovala, v tom městečku, jsem si narychlo chirurgicky opravil svoje nohy. Jako tím myslím, že jsem si tam dal náplasti. Vydrželo mi to asi neuvěřitelných třeba 500 metrů. A to ani nevím prostě, protože před chviličkou jsem se podal na sandály a už prostě jsem tam ty náplasti neměl. Tak uvažuji, že na další zastavce je vyměním za tenisky, ale to jsou ty teorie neustále, to je úplně jedno. Důležité je, že pokračuju v cestě. Dostal jsem se konečně do fucking Kravařů. Nevím, jestli to jde vidět, trošku za mnou. Mělo by. A co k tomu říct? Jako furt si musím stát za tím, pořád si musím stát za tím, že ten výšlap prostě není tak náročný, jak si všichni myslí, nebo jak všichni říkají. Jako jo, mám nějaké prostě puchýře prostě, ale pořád pokračuju v cestě, nedá to nic, co by se nedalo zvládnout, jo. Trošku mě bolí bedra, to nevím z čeho, asi z toho batohu možná, ale tež jako prostě
nic, co bych jako nezažil už, jo, na nějakém pochodu. No ale co mě asi nejvíce fascinuje, je to, že jsem udělal asi teďka 30 500 kroků, což jako je podle mě docela fajné. Jsem chtěl natočit ten 20 000 krok, úplně jsem na to zapomněl nějak. Najednou se dívám a je tam 30 000, jo, takže tohle je jako dobré. A smutné je vlastně to, že nejsem ještě jako v cíli, no, nebo smutné. Ještě mě toho čeká dost poměrně. Teďka až vyjdu z Kravař, na druhé straně Kravařů, tak budu přes Malé a Velké Hoštice už do té Opavy, ale to znamená jakože cajk, už se to blíží, ale díval jsem se na mapu a z těch Kravař do té Opavy to je taková strašně dlouhá, snad já nevím, kolik to může mít, odhad 8-9 km, prostě dlouhá cesta, samozřejmě pro motorová vozidla, to znamená, a je to fakt jako téměř přímka, jo. A od toho já si osobně slibuju, že to bude prostě nuda, totální nudovatá. A doufám, že mi nesmete nějaké auto, no, už toho mám docela plné zuby, už to chození po těch komunikacích, že nikde žádný chodník, prostě kamiony kolem mě jezdí a není to příjemné úplně, no. Tak. Ale zvolil jsem si nejkratší cestu, tak do nejkratší cestou, na to si nemůžu stěžovat. Zkrátka dobře, prostě teďka budou třeba, nevím, 2 hodiny, vyrazil jsem v 8 ráno, to znamená, že jdu nějakých 6 hodin. A jako za 6 hodin pěšky z Bohumína do Kravařů si myslím, jako, že vůbec špatný výkon to není, jo. Neříkám, že by to nešlo jako rychleji. A taky musím říct, že velký respekt všem lidem, co běhají ty maratony, těch 41 km, to je neuvěřitelné, prostě nechápu, jak to dělají. Ale no, takže tak, prostě já už se tu nebudu zdržovat, ať zase nezajebu čas, prostě už jsem zase teďka mohl udělat jen 200 metrů, tím, že se tady vykecávám, tak jsem neudělal ani krok. No a zkusím udělat prostě další vstup, třeba ještě u toho kostela svatého Bartoloměje, to si myslím, že tady stojí za to vidět, když už jsem to viděl jednou. A potom už asi Opava, no. Tak, už jsem oficiálně v centru Kravařů a to poznáte tak, že za mnou je ten slavný kostel svatého Bartoloměje. Nevím, jestli tam proti tomu slunci něco půjde vidět, snad jo. No a to znamená, já jsem si před samotným pochodem vytisknul vlastně plán té cesty na mapy, že jo, normálně se staral na papíry. Ty mapy byly na 4 papírech a já v tuhletu chvíli opouštím 3. papír de facto a vstupuji do toho 4., do závěrečného. Už skoro na každém kroku jsou ukazatele navigující směrem na Opavu a to znamená, že i když už jako toho mám docela dost, tak to prostě dodělám, dojdu to prostě, těch 36 kiláků dám prostě bez problému. Zdá se to neuvěřitelné, ale právě jsem došel do Opavy. No, sláva teda. Věc, která mě zaráží, je, že do takových měst, nebo celkově za tady ten výlet, do všech měst nebo obcí a tak, do kterých jsem přišel, tak do žádné z nich prostě nevedla normální cesta. Do všech prostě vedly silnice normálně pro motorová vozidla, jo? Takže prostě člověk pěší tady má jako velký problém. Teďka jsem měl docela štěstí, že tady vedle hlavní cesty vede taková prostě, já nevím, zapomenutý kus betonu, prostě, který nevede vůbec nikam, protože mě ta mapy CZ jako klasicky neselhaly prostě a navedly mě pěšky úplně doprostřed nějakého obchvatu, já jsem tam stál jak blbec prostě, jo, v řidiči na mě koukali, prostě milion aut, musel jsem tam přebíhat silnici za plného provozu, ty vole, vosa, fuj, musel jsem tam přebíhat silnici za plného provozu, jakože žádná zábava, no, žádná sranda to nebyla, jo, ale nevadí, teďka už prostě jsem v Opavě, takže honem najít nádraží a odjebat se odtud. To k tomu jako můžu říct, no. Ne, ten výlet byl opravdu pěkný, ale tady ten závěr mi to docela pokazil, protože
jak to tak bývá ve velkých městech, tady ta doprava je neutuchající. Jo, takže jsem posledních prostě několik kilometrů, kdy už mě prostě docela bolely nohy, byl ještě přinucený dýchat z plodiny z aut, jo, prostě, které tady jezdí jako tisíce a tisíce prostě. A tak, no, jako co se chůze samotné týče, tak si myslím, že v pohodě, že to mohlo být klidně horší. A k těm problémům, co jsem nějaký měl nebo tak, prostě, tak to nebylo nic vážného prostě a je to v pořádku, už prostě nebudu si na nic stěžovat, prostě chtěl jsem to, mám to mít a nic vážného se nestalo, což je podle mě to nejhlavnější. Nesmetl mě žádný šílenec na cestě a tak, takže to je všechno a doufám, že prostě najdu úplně nějakou pivnici u toho nádraží a budu mít třeba, nevím, půl hoďky, abych do sebe hodil nějaký kousek nebo dva. Si myslím, že si to zasloužím po tom dnešním dni. Celý den jsem se držel a to jsem šel kolem tolika hospod takže teďka už tomu trošku dám, no. Tak díky za podporu a zase někdy.